musí. Nejenže je to Leonardův současník, ale i soused ve Florencii. On? Není to zrovna fešák. Giuseppe di Cattivo, 1450 až 1518. Jehož dílo je srovnáváno s jeho současníkem Hieronymem Boschem. Chudák Giuseppe zemřel v blázinci. Ne, to není on. Ale... Pojď ven, ať jsi kdo jsi. Slyším tě dejchat. Kdo by čekal, že bude mít obraz takový dobrý sluch, Monolízo? Leonardo byl veliký pedant na detaily. Když mluvíme o detailech, kdo pak nám se nakráčel? Jmenuji se Sarah Jane Smithová a toto je Sontaranský blástr. Odkud pak ho máte? Vzala jsem si ho z obrazu, co namaloval ten kluk Clyde, protože vypadal drsně. Ach, Clyde, neublížila jste mu ani ostatní. Ne, neobávejte se, všichni jsou v pořádku. Jsem Lionel Harding, kurátor muzea. Pane Hardingu, nebojte se toho, co se tu děje, pomohu vám. Ne, děkuji, to nebude třeba. Ne, tady Hardík je můj největší fanda. Pozor, je nebezpečná, koukněte na slečnu Trapovou. Ho. Neboj se o tu brécu Trapovou, Hardíku. Stejně tě nezajímala. A upřímně, nebyla to žádná olejomalba. Teda až doteď. Propusťte ji, hned! No, to si musím rozmyslet. Půjdete mi z cesty, Sarah Jane Smithová? Sarah Jane? Odkud to jméno znám? Tahle Sarah Jane. Zdá se, že vás tu nikdo nechce, dámo. Ani váš syn. Co? Slyšela jsem ho říkat, že vás tady nechce. A ani já. Je mi líto, ale ať plánujete cokoliv, neodejdu. Vaše chyba. Ne, mia bella. Co je to? To je můj bratr. Je to mnou, nebo se všechno zhoršilo? Co se děje? Uvidíte. Hned vás uvedu do obrazu. Ne! To je máma! Sarah Jane! Mami! Luku? Našla jsem ji. Ne. Mami! Ne! A takhle už zůstane. Navždy. Příště uvidíte. Zdrháme! Neopustila jsem dřevo a barvy, abych byla lapená tady! Legenda. Obraz příliš děsivý, aby byl vystaven. Až se opět shledáme na světě, započne vláda ohně a síly. A země bude ležet u našich nohou. České znění připravili Simona Postlerová, Petr Neskusil, David Štěpán, Terezie Taberiová, Zdeněk Hruška, Lukáš Halavica, Kateřina Lojdová, Jan Váňa, Petr Šaroch, Petr Posolda, Hana Somolová, Markéta Vyšínová, Alena Poledňáková, Pavel Fuchs a Jiří Kvasnička. Vyrobila Česká televize 2015.